Budu vám vyprávět příběh o lvíčeti, které nebylo o moc větší, než jste teď vy. Počkej, ta historka není jako o nás? Historek o nás je hromada, tak řekni nějakou z nich. Dlouho předtím, než se stali legendami, se z Mufasy a prince, kterého vy znáte jako Scara, stali bratři. Ahoj, jak se jmenuješ? Mufasa. Řekla jsem ti, počkej na mě. Nemůžeme ho tu přece nechat. Pravidla znáš, tako. Král nikdy nepřijme tuláka. Nejsem tulák, jen jsem se ztratil. Disney uvede. Nemůžeme mezi sebe přijmout cizáka. Taka je budoucí král. Musíme chránit náš rod. Tati, zachránil jsem mu život. Za mnou! S něčím se ti svěřím, Mufaso. Vždycky jsem chtěl bratra. Já vždycky přál jsem si bratra. Občas zachytím pach. Většinou je to jen závan. Vůně domova. A pak zmizí. Ty a Taka, vy jste domov. A každý z vás má své místo v koloběhu života. Koloběh je narušen a bude jen jeden lví král. Mufaso, běž! Již brzy. Musíme stát při sobě. Zažijte velkolepý příběh. Při tom boji zemřel. Jen tak mezi náma domluvami nebyla známa. O tom, jak se ze sirotka přišel jsem tě bránit, bratře. Stal král. Mufaso! To byl špatný nápad! My žijem! Já nás zachránil! Zvládl jsem to! Co jsi říkal? Mufasa, lví král. Uvidíte pouze v kinech.